Ahoj, já vám přeju krásný, krásný den tady na stránce Detoxikuj život při tomto neplánovaném a krátkém vysílání, které by mělo být hlavně o tom vám popřát krásné velikonoční svátky. Víte, ta dnešní energie, která se nějakým způsobem tak nějak navazuje na tu energii, mocnou energii úplňku, který proběhne dneska večer, je extrémní a je extrémní z mnoha pohledů. Protože tím, že tady máme jaro, tím, že tady přichází to nové období, které tak nějak všichni vnímáme, tím, že tady ty energie se nějakým způsobem potkávají, tak máme obrovskou šanci dneska si záměrně něco přát, dát si dohromady svůj záměr. Proto jsem se rozhodla v tomto krátkém vysílání vám nejen popřát ty velikonoční svátky, který každý můžeme vnímat trošku jinak a na jiné úrovni, ale zároveň spíš vám dát takový vzkaz. Protože dneska ten váš osobní vzkaz, který si dáte, nebo to vaše rozhodnutí, které nějakým způsobem bude skultivované z vašeho nitra, z vašeho srdce, bude mít obrovskou sílu a byla by velká škoda toho nevyužít. Když se mě ptají lidé na to, jaká myšlenka vlastně definuje to, o čem je tato cesta, o čem je cesta v projektu Detoxikuj život, o čem je ta prospěšná energie, kterou tady společně kultivujeme a dáváme dohromady, tak já velmi často odpovídám mojí myšlenkou, kterou jsem si dala i na titulku mojí první knížky Detoxikuj život, a ta zněla: jakmile uvidíte svou vlastní hodnotu, tak bude pro vás mnohem složitější trávit čas s lidmi, kteří ji nevidí. A to by mělo být vaše motto pro dnešní den. Prosím vás, nedělejte nic na sílu. Nenechte se tlačit tam, kam vnímáte ze své duše, že nechcete jít. Neúčastněte se věcí jenom z musu, jenom ze slušnosti, jenom z dalších a z dalších a z dalších vnějších atributů, o kterých se lidé snaží nás přesvědčit, že jsou důležité. To, co důležité je, a to, co pro vás může být zcela zásadní, je právě dneska se neodklánět od vlastního já, od vlastní duše. Právě dneska byste se naopak měli snažit pod tu pokličku nahlídnout. Co chcete vy? Co chce vaše duše? Co jste vždycky chtěli? Kam chcete jít a kam nechcete jít? Co chcete dělat a co nechcete dělat? S kým chcete trávit ten dnešní den a s kým ho vlastně trávit vůbec nechcete. A možná se teď nacházíte někde na místě, kde nechcete být, nebo máte vedle sebe někoho, s kým nechcete trávit ten dnešní den, ale přijde vám to slušný, přijde vám to vhodný, přijde vám to správný jenom z toho pohledu, aby si ostatní lidé nemysleli, že vy děláte něco špatného, když tam nebudete. Prosím vás, pokud vnímáte, že to je v extrémním rozporu s tím, co chcete, tak jak teď jste, seberte odvahu a jděte někam jinam. Nebo buďte s lidmi, kteří jsou fajn, nebo zvedněte telefon a zavolejte někomu, o kom víte, že to je fajn, když s ním mluvíte, že vnímáte dobrý pocity, že nevnímáte tlak a nemáte z toho pak úzkost a bušení u srdce a jiné potíže. A pokud někdo takový není, tak se rozhlídněte kolem sebe. Možná máte milou sousedku, možná teď pro vás, maminky, který máte malé děti, možná na pískovišti sedí maminka, která to má stejně a schovává každý den tvář za časopis, protože se stydí někoho oslovit stejně tak jako vy. Možná se vám stane ta úsměvná situace, co se stala nedávno mně, když jsem zjistila, že dva lidé
v takové čekací místnosti na jednom úřadu ťukali na stejné video. A to video bylo moje, ale to není podstatné, ale podstatné je, jaké řešilo téma. A to téma bylo o samotě, o osamění. To znamená, dalo mi odpověď na to, proč jsou lidé tak často sami. Protože si nevšímají vůbec lidí kolem sebe, světa kolem sebe. My sedíme někde, kde můžeme navázat oční kontakt, kde můžeme někoho potkat, kde se můžeme na někoho usmát nebo někomu dát najevo nějaké láskyplné gesto a my posloucháme video o osamění, o osamělosti nebo spíš o samotě, protože to je obrovský rozdíl, jestli je člověk osamělý anebo jestli je o samotě. A tak mě napadá s tím dnešním přáním. Pojďte se dneska rozhodnout, že to zkusíte jinak. Že se zkusíte dívat na svět s větší laskavostí, ale s tou primárně největší laskavostí se začnete dívat vy sami na sebe přes portál srdce a otevřete se všemu, co je možné, i když vám se může zdát, že třeba není. Já budu moc ráda, když mi napíšete do komentáře, co teď aktuálně je to, co vy cítíte. Co teď cítíte? Napište mi to, protože mnoho a mnoho z nás má velký problém pojmenovávat city, pojmenovávat pocity. Nejenom je procítit, ale zároveň je i pojmenovat. A pokud je neumíme pojmenovat, pokud je neumíme nějakým způsobem zařadit, tak nevíme, jak s nimi naložit. Nevíme, o co se vlastně jedná. Můžeme mít haldu pocitů, které v nás vyvolávají nějaké chaotické rozpoložení a nevíme, kam s nimi. Tak pojďte, pojmenujte pocit, který dneska cítíte, který převládá, který vás pohltil. A pokud není prospěšný, pokud to je pocit melancholie, sebelítosti nebo nějakého jiného smutku, trápení, tak ho pojďme změnit, protože vy si můžete vybrat myšlenku. Vědomně takovou, která je prospěšná a která vás vede k tomu, abyste se cítili lépe. Není to o tom, že tady v hlavě máte někoho s lopatou, kdo vám tam hází mraky a mraky a mraky špatných myšlenek. Je to o tom, že vy jako bytost se rozhodujete, které té myšlence dáte energii, kterou si vyberete, kterou skultivujete. Takže pokud jste se doteď necítili dobře, tak to pojďte udělat odteď, protože nikdo jiný to za vás nemůže udělat. Takže pojďme dělat něco, co nás baví, pojďme se všichni rozhodnout, že jdeme tam, kam chceme jít, pojďme se rozhodnout, že zavoláme lidem, který chceme slyšet, nebo jim napíšeme mail, nebo jim napíšeme dopis a při procházce jim ho hodíme do schránky. Pojďte to udělat právě teď se mnou, protože dneska kultivujme, prosím vás, jenom prospěšnou energii. Blíží se mocný úplněk a já vám držím palce, aby vám pomohl energeticky zhmotnit to, co chcete mít. Takže děkuju. Děkuju, že jste se připojili o velikonoční svátky a pevně věřím, že byť je to jen pár slov, tak pro vás budou mít hodnotu a význam a napíšete mi do komentářů, jak to máte vy. Jinak tři rychlé věci, které bych vám chtěla říct na závěr. Křest knížky Detoxikuj život, to je moje tištěná prvotina, proběhne 27.5. v divadle Kampa, kmotrem je Jára Dušek. Pokud máte lístek, je to fajn, knížku si klidně vezměte s sebou, nebo si ji tam můžete i zakoupit na místě, já vám ji ráda podepíšu, napíšu věnování. Každopádně na akci už je plno, psalo mi spousta z vás, že už tam je vyprodáno, ano je, ale nezoufejte, za A poběží živý stream, který uvidíte tady na facebookové stránce Detoxikuj život a za B už v červnu budeme křtít v Praze knížku Luna z Luna a
Pokud budete chtít na křest přijít, tak budu mít radost. Příští týden zveřejním tady na stránce, kde to bude, s kým to bude a také odhalím kmotru mojí knížky, která primárně byla určená dětem, ale čte ji spousta z vás a já mám z toho neskutečnou radost. Takže to je první věc. Druhá věc se týká kongresu vědomého bytí Avatar, který bude v Plzni 24. dubna a kde od 14:00 do 16:00 v kongresovém sále v Park Hotelu přednáším s Járou Duškem a s Honzou Rakem a budu moc ráda, když přijdete, protože to bude o vědomé tvorbě toho, co chceme. A poslední, třetí informace, kterou bych vám chtěla říct, je, že klubová cesta je v plném proudu, budeme pomalu končit první 4 týdny. A já na vaše nesčetné dotazy znovu odpovídám, že ano, můžete se přihlásit a o nic nepřijdete, protože ty 4 lekce, které jsou za námi, najdete v klubové zóně v záznamu. To znamená, každý z vás, který vstoupí do naší klubové cesty, začíná lekcí 1, protože jinak by to nemělo smysl. Já vám děkuju, že jste, děkuju vám, že se mnou tvoříte tento projekt, který je naprosto mou srdeční záležitostí. Jde o moje poslání, ke kterému vedla cesta poměrně dlouhá a složitá, kdy spousta programů v mé hlavě a pochybností se mě snažila s ní stáhnout někam jinam. Ale naštěstí jsem odolala a teď už tady roky funguji pro vás. A já pevně věřím, že to samé uděláte se svým životem vy. Protože proto vznikl projekt Detoxikuj život a proto jsem tady s váma. Takže děkuju, že tady jste a mějte se krásně.